Well, I'm going to go short. Takže já budu dneska mluvit krátce. That's easy for me to do. Pro mě to je jednoduché. I do need your prayers. Ale potřebuji vaše modlitby. I believe the Holy Spirit A věřím tomu, že Duch Svatý has a perfectly good message. má dokonalé poselství. He's been throwing doubts into A protože ďábel házel různé pochyby do moje mysli. So, I know who he is. Já vím, kdo je. He's a liar. Je lhář. He's the father of lies. A je to otec lži. So, let me pray. Takže já se pomodlím. Lord, we need you. Pane, my tě potřebujeme. We want you. Chceme tě. You have a plan for each A ty máš plán pro každého z nás. And we want to walk in that. A my chceme kráčet v tom plánu. We want to magnify you. A chceme vyvýšit a oslavit tebe. And everything that we do and say this Všechno morning to, co uděláme dneska ráno, is a for řekneme, glory. a díky tvé slávě. We pray in the name of Jesus. Modlíme se tohleto ve jménu Ježíše. Amen. Amen. I had a perfectly good message Já jsem planned. měl perfektně naplánovaný poselství And I was typing it out Saturday a morning. v sobotu večer jsem to psal And I hit something. Just a něco jsem na tom počítači zmáčknul and it went, a najednou pum, pryč. and Říkám, teď musí záviset na Duchem Svatým. well, I did it a second time. Takže jsem to udělal po druhé. And this time the first. A tentokrát to, co bylo první, tak se vrátilo zpátky. So I don't know what's going to happen. Takže nevím, co se stane. We're going to talk briefly about A budu mluvit krátce Cain and Abel. a o Kainovi a Abelovi. And yeah, Jo? we don't, it doesn't say a lot about them. A moc se o nich nemluví. In Genesis 4 verse 8, A v Genesis ve 4. kapitole v prvním verši. it said Cain talked with Abel. Pardon, 4:8, 4. kapitola 8. verš, pardon. It just said they talked. A tam se říká, že Kain talked with Abel. Aha, Kain mluvil se svým bratrem Abelem. No warning that there's going to be real danger. A nebylo tam žádné varování, že tam bude nějaká zkáza, But nějaké nebezpečí. in Hebrews 11:4, Ale v Židům v 11. kapitole ve 4. verši it says by faith tam se Abel říká, že offered God vírou a more excellent sacrifice. Abel přinesl lepší oběť Bohu. It's even the one that Cain offered Dokonce i tu oběť, kterou ten Kain přinesl, was excellent. byla výtečná. But Abel's was more Ale excellent. Abelova byla výtečnější. Why was that? Proč to bylo? What made the difference? Co to udělalo ten rozdíl? They both had a good offering. It says Oba měli dobré excellent oběti, měli dobré dary nebo oběti. yes, faith. Jo, víra. Faith always is going to make the difference. Víra vždycky udělá ten rozdíl. In Matthew 5, A v Matouši v 5. kapitole, verse 22, ve 22. verši, it says, but I say unto you, ale říkám vám, whosoever is angry with his brother ten, který se hněvá na svého bratra, without a cause bez jakékoliv příčiny, shall be in danger of judgment. a bude v nebezpečí soudu. I think I shared this Myslím si, že jsem this se week. tohleto sdílel tento týden. You're going to get it again. Tak to dostanete znovu. That way you remember. A aspoň si to zapamatujeme. And it says, whosoever should say to his A brother, kdokoliv řekne svému bratru raka, which could be interpreted což empty může head, být přeloženo jako prázdná hlava, you stupid guy, ty hlupáku, they're in danger of the council. tak jsou v nebezpečí od nějaké rady. But whosoever shall say to thou fool, Ale kdokoliv řekne svému bratru shall be in danger of hell. hlupáku, tak ten bude v nebezpečí ohnivému peklu. Now, I don't like talking about hell, A já nerad mluvím o peklu. and especially with young A children. speciálně s mladými dětmi. And it always bothered me A vždycky mě to nějak vadilo, that
all I have to do že všechno, co potřebuji udělat, is say, you fool, a říct ty hlupáku, you empty-headed guy, a ty prázdná hlavo, I'm in trouble. a že budu v problémech. I thought that's a little Já jsem extreme. si říkal, že to bylo jako trošku extrém. Why would I be in trouble just for Proč bych měl být v potíži saying something everybody says all the time? s tím, co všichni ostatní říkají? And I believe it's because A já věřím tomu, že to je kvůli tomu, what we say že to, co říkáme, has power, v tom je moc. for good or bad. Ať už v dobrém, nebo v tom špatném. We can do more damage with My our můžeme tongues mnohdy způsobit větší zkázu s naším jazykem, than physically hurting somebody. než někomu fyzicky ublížit. God showed me something that I said A Bůh mi řekl něco, nebo ukázal něco, co jsem řekl 43 years ago. možná před 43 lety. It was probably just a couple of nights before I got saved. A možná, že to bylo pár nocí předtím, než jsem byl spasený. And I was still living in the world. A pořád jsem žil ve světě, So I was at a party where everybody takže was jsem drinking. oslavoval, samozřejmě na oslavě se oslavuje, pije. And I was drunk. Já jsem byl upilý. And I was saying things Já jsem říkal věci, that I didn't remember. a které jsem si ani nepamatoval. And they were so evil A byly tak zlé, that my friends že moji kamarádi v uvozovkách videoed the whole thing. natočili celou tu věc. And it made me so angry with myself A já jsem byl tak nazlobený sám na sebe, that just a few days later I got saved. že pár dní na to jsem přijal spasení. And then I forgot about A pak that. jsem na to zapomněl. And God was showing A Bůh me mě ukazoval, 44 years later že 44 let později, how hurtful those words jak were ty slova ublížily, that I was saying. nebo byly zranitelné, to, co jsem řekl. Tom Lilliendahl would never Si říkáte, Thomas Lilliendahl by to nikdy neudělal, but I did. ale udělal. And I was saying a lot of worse words than A řekl jsem fool. spoustu horších věcí, než jenom říct, že je někdo hlupák. And that's why I believe the A punishment to is je, severe. proč věřím, že ten trest v té době, když o tom mluví, tak že byl tak vážný. Because the behavior is severe. Kvůli tomu chování, které bylo. The consequences. A ty následky za to. I was saying things to people Já jsem říkal věci lidem 40 years ago, před 43 lety, that they still remember. které si ještě pořád pamatuji. I remember trying to contact some of my old A friends. snažil jsem se skontaktovat s některými z těmi starými známými přáteli. I wanted to lead them to the A Lord. chtěl jsem jich vést k Pánu. And there was a whole group of us. A byla to celá skupina lidí. And as far as I know, most A of co se them týče toho, co já vím, are still living in the world. a většina z nich ještě pořád žije ve světě. And so I called and Takže jsem volal I wanted to make things right. a chtěl jsem ty věci nějakým způsobem napravit. And I called this friend A já jsem volal tomu kamarádovi and they didn't even want to talk to me. a oni se mnou ani nechtěli mluvit. It was as if 43 years Je to jako kdyby 43 let was yesterday. bylo včera. And so things that we say, Takže ty věci, které promlouváme, they can really mohou really opravdu někomu ublížit. And so that's why I think To je proč věřím, God's punishment že ten trest for things that we say za ty věci, které promlouváme, is just. jsou spravedlivé. In Ephesians A v chapter 2, Efeským v 2. kapitole verse 10, a v 10. verši, and I think I used these verses during the week. a myslím si, že jsem taky používal ty písma během týdne, You'll just have to hang in there. takže zůstaňte se mnou. It's good the first time, it's good A říká, že to dobré poprvé, tak to bude dobré i po 10. And it says, for we are God's workmanship. Jsme přece jeho dílo. We've been talking about that all this week. A my jsme minulý týden o tom mluvili. God's creation. A Božím stvoření. We're created in Christ My jsme Jesus. stvoření v Kristu Ježíši. That's a pretty good example. A to je celkem dobrý příklad.
We're his workmanship, My jsme Christ jeho Jesus unto dílo v good Kristu works, Ježíši stvoření, which God has before ordained that we should walk in. abychom konali dobré skutky, které nám Bůh připravil. Aby jsme v nich kráčeli doslova. God's not done with us. Bůh s námi ještě neskončil. He hasn't finished. On ještě to neukončil. He's just getting started. Ale je to teprve začátek. And he's got a plan for each A and on every má one plán of pro us. každého jednoho z nás. And we kind of hear A that my to slyšíme all the time. neustále And we say, oh, yeah. a říkáme si jo. All right. Jo. God's got a plan. Jo, Bůh má plán. No, he really does have On a plan. opravdu má plán. And it's unique. A je to jedinečný. You think there's what, 7 billion people living Říká Tomasi, asi nějakých 7 miliard lidí. Yeah, that's a lot. Biliard. And you think, It's 8. oh, it's 8, all right. Takže je 8. Yeah, it'd be 9 after that. I think. A po 8 bude 9, ne? Yeah. And each one of us is A každý jeden z nás totally unique. a jsme jedineční, specifický. And I believe even our weaknesses, A já věřím dokonce i v našich slabostech. It should be a benefit. A by měly být nějaké užitky. My eyesight isn't what it used to be. Říká, moje oči nejsou takové, jako kdysi byly, And so it forces me takže mi to nutí to memorize k scripture. tomu, abych si zapamatoval písma. That's not a bad thing. A to není špatná věc. I will speak sometimes Takže já někdy budu mluvit, to a group of někdy people mluvím se skupinou lidí and think, and I often say, a často říkám, like we're somebody special, right? We are special, aren't we? Absolutely. Yeah. God is doing things, Bůh dělá věci. and even our weakness, A dokonce i v těch slabostech. He turns around and makes them On strong. to promění a posílí to. Even our weaknesses. Dokonce i v našich slabostech. Hanka will tell you that. A Hanka vám řekne, Most of the time when I preach, ve většině případů, když kážu, I come up to her after the service. tak za ní přijdu po službě I say, I am so a sorry. říkám, já se omlouvám. That was terrible. Říkám, to bylo hrozný. Please forgive me. Prosím tě, odpusť I mi. meant it to be positive. Já jsem myslela na to, že to bude pozitivní. And I do. A ano, myslím to But tak. it doesn't always come out Ale ne that way. vždycky to tak vyjde na povrch. And you've had it happen to you. A určitě se vám to stalo. But somehow I get away with it. Ale jakýmsi způsobem mě to prochází. Well, that's just Tom. That's the way Ano, he to je is. Tomás, takový je. We'll give him a break. Dáme mu trošku odpočinek. We're God's masterpiece. My jsme Boží mistrovské We're dílo. a poem. We're A a my jsme jeho concert. píseň, my jsme jeho, We're a sonata concert. my jsme jeho, jak se to řekne? Serenáda. Symfonie. Symphony. Yeah, we're not just a little song that he My plays jsme on the harmonica. nějaká písnička, kterou zahraje na harmonice. We're bigger than that. My jsme větší než to. And we have a free choice Máme svobodnou vůli, nebo výběr. as to what we do Co uděláme with the plan that God has s put tím in plánem, our life. který Bůh vložil do našeho srdce. Yeah, we can mess it up or My ho not. buď to můžeme spackat, anebo ne. He gives us the option On nám dává to mess up možnosti, the concert. buď to můžeme prostě narušit nebo spackat ten koncert, Or the masterpiece, the painting. anebo nějaký ten obraz, to You know, umění. each one of us have Každý jeden z nás the opportunity má příležitost to do it right or to do a it wrong. udělat to správně nebo ne. And that's how much God trusts us. A tak moc Bůh nám důvěřuje. We have a unique mission with God. Máme jedinečnou misi s Right? Bohem. All the 8 billion people, Všech těch 8 miliard nebo biliard lidí there's not one like you. a není ani jeden, který by byl jako vy. So how do we prepare ourselves? Takže jak se máme připravit sami sebe? And how do we prepare others A jakým způsobem připravit i ostatní for that work? a na tu práci? And
Ephesians chapter 6, Efeským 6. kapitole verses 1 through 4. od 1. do 4. verše. Anke, by the way, I was joking when I said get out of here. When you were taking the pictures. No, I was thinking that I will try to take really nice pictures of you. So I that you know. can have it for you. And nobody I ever- know, I'm not. Nobody ever I'm does. so glad we Nobody ever does. I know it's disturbing. So we need the pictures, and I was Yes. joking. Yeah, I did very nice. This is live. A tohle se nahrává. Says, all right, back to Ephesians Takže chapter 6, Efeským 6. kapitola verses 1 through 4. od 1. do 4. verše. It says, children, obey your parents Děti, in the Lord, poslouchejte své rodiče v Pánu, for this is right. protože to je spravedlivé před Honor Bohem. your father and your mother, Ctí otce svého i svou matku, for this is the first commandment with a promise, protože to je jediné přikázání, nebo první přikázání, které má zaslíbení. that it may be well with you, Aby se ti dobře dařilo and you may live a long a life. aby si žil dlouhý život na zemi. And you fathers, A tam se říká, vy otcové, don't provoke your children to wrath, nedrážděte své děti ke vzdoru, but bring them up in the fear and the training and the admonition of the Lord. ale vychovávejte je v kázni a napomenutí našeho Pána. God's talking not just to the A children. Bůh nemluví pouze k dětem. He's talking to the father and the On mother, mluví k otcům a k matkám and he's giving them practical a advice. dává jim praktické rady. He's saying to the fathers, Říká otcům. he doesn't include the mothers. A tam se nemluví o mamkách, Not that they're perfect, but ne, že by byli dokonalí, he focuses on the ale on se dad. zaměřuje na ty otce. And when he does so, A když to dělá, he says, don't provoke your říká, children nedrážděte své děti to wrath. ke vzdoru. You know, when you're young, Víte, když jsme malí nebo mladí, you don't have a lot of control over your emotions. tak nemá nad sebou nadvládu nad těma svýma emocema tak And moc. it's easy for A a je father jednoduché pro otce to provoke a in their children provokovat svoje děti. frustration, A k té frustraci, anger, nebo hněvu, unforgiveness, nebo all neopuštění kinds of feelings. a různé pocity. And God is saying, don't A do it. Bůh říká, nedělejme to. It brings harm. A přináší to zranění. So, I'm not going to speak a lot longer A já nebudu mluvit déle, because I want to hear Irena's protože message. chci slyšet, co Irena má. I'm fortunate that we get to practice together. A mám velké štěstí, že to můžeme nacvičovat spolu. I said these verses also A during the week. já jsem tyhle ty verše taky zmiňoval přes týden. Those of you that were at A ti z vás, kteří jste byli the Be Bold, na you Biboldu, get a second portion of tak dostanete druhou porci toho. It's in 1 Samuel, Takže to v 1. Samuelovem it's chapter 15, a v 15. kapitole and it's verse 23. a je to 23. verš. And this is good advice for all of A us. tohle to je dobrá rada pro každého z It nás. says, for rebellion is as the sin of witchcraft, A protože vzdor je jako hříšné věštění and stubbornness a svéhlavost is as iniquity and idol worship. jako kouzla a ctění domácích bůžků. And let me read that again. Já to přečtu ještě jednou. It says, for rebellion, A vzdor, that's pride. pýcha. I'm going to do what I'm going to do. Udělám to, co chci udělat I don't care who it hurts. a je mi úplně jedno, Who kdo likes bude it? zraněný, komu se to líbí. My needs are greater than Moje anybody potřeby else. jsou větší než někoho jiného. And so I'm going to rebel and Takže try budu vzdorovat. to force me to do A something. když mě budeš nutit, abych něco So udělal. and the reason it's like witchcraft, A ten důvod, proč je to jakoby the reason rebellion is as like the sin of witchcraft, hříšné věštění, is because witches protože co se týče try to control you čarodějství nebo čarodějů, snaží se ovládat lidi by curses. tím, že prostě na ně vloží nějaký prokletí. So if I'm rebelling all the Takže time, když se neustále jsem v tom vzdoru nebo vzdoruji, I want to do it my way. chci dělat věci svým způsobem, I don't want to do it your way. nechci dělat věci I wanna tvým do it my způsobem, way. chci dělat svým způsobem. If I'm rebelling, Jestliže jsem v tom vzdoru, then I'm trying to control people. tak pak se snažím ovládat lidi.
And I shouldn't be doing that. A neměl bych to dělat. Goes on to say Dál stubbornness. pokračuje, tam se říká svéhlavost. Stubborn, I can see a Nebo lot of smiles. tvrdohlavost. Někteří z vás se smějí, This is serious, isn't it? ale je to vážné, že? It is serious. Je to vážné. And I don't know why I get stuck with these. A nevím, proč si vždycky šprajcnu do těch věcí. I really have a good heart, and I'm. Opravdu mám dobré srdce. But it says stubbornness Ale ta svéhlavost nebo tvrdohlavost, is the same as iniquity tam se říká, že to je jako and idol worship. ctění domácích bůžků nebo kouzla. So if I'm being stubborn, Jestliže jsem ve vzdoru and we think that's kind of a good quality. a my si říkáme, že to je někdy dobrá kvalita. You know, we're not quitters. Nejsme ti, kteří prostě nějak, jak to řekne česky, se vzdávají. We're going to do what we want to do. Prostě uděláme to, co chceme udělat. Listen, we're going to do it my way. Poslouchej, uděláme to mým způsobem. Because, Jo? you know, there's no other way. There's Není two ways žádný, to dvě do it. cesty, buď to mým, The wrong way to špatným způsobem, or my way. anebo mým způsobem. So, I'm stubborn. Takže jsem takový And jakoby we think of that as a quality of some sort. jo, meskovitý. We think, you know, being stubborn, I'm a fighter. Prostě I don't give up. jsem vzdorovitý, jsem bezkovitý, prostě jsem bojovník. If I started, I'm going to finish Jestli it. jsem to začal, tak to And taky we're going to do dokončím. it my way. A uděláme to mým způsobem. So God's telling us Bůh nám říká, that if we do that, jestliže tohle to uděláme, it's like idol worship. tam se říká, že to je jako uctívání model. I don't have any idols. in Říká, my já house. nemám doma žádné modly. Yeah, you do. Ano, máš. Right here. Tady. Your opinion. Tvůj názor. That's your idol. To je tvoje modla. I'm right. Já mám pravdu. I wouldn't do it his way. Já bych to neudělal tím jeho způsobem. Wouldn't do it her way. A neudělal to ani I'm jejím gonna do it způsobem. my way. Udělám to mým způsobem. And we think that is A my a si positive myslíme, že thing. to je pozitivní věc. And maybe to a small degree A it is. možná do určité míry. But you're making yourself the idol. Ale v té chvíli činíš sám sebe modlou. And trying to control others by A snažit se By force. ovládat ostatní lidi skrze nějaký tlak, is not from God. tak to není od Boha. So what do we do? Takže co s tím udělat? Don't wait 43 years Nečekej 43 let to say I'm sorry. na to, aby se omluvil. It might be too late. Možná už bude příliš pozdě. Don't wait that long. Nečekej tak dlouho. If you think you've said something Jestliže si myslíš, že jsi něco řekl, that hurts somebody else, co někomu ublížil, you say, well, I didn't mean it si that říká, no way. já jsem to tak nemyslel. Yeah, I know, but it Já vím, came out that way. ale vyšlo to takovým A lot of způsobem. times things that A I say častokrát věci, které já řeknu. in my own heart, A v mém vlastním srdci I think I'm being kind. si I myslím, think že I'm jsem being laskavý honest. a jsem upřímný. Well, you might be, but Možná můžeš být, you're also bringing a lot of harm. to ale somebody. taky přinášíš zranění. Now I want to tell you this. A tohle to jsem vám chtěl říct. This is the message that God gave me. Tohle to je poselství, které Bůh mě dal. I do not know A já nevím of a single person a žádnou jedinečnou in osobu this room v téhleté místnosti, that had to hear this message. kteří museli slyšet tohleto poselství. I don't think there's anybody in Já this si room nemyslím, že by tady byl někdo v této that is místnosti, guilty který je vinen. of idol worship, Uctívání model, mean thoughts, nebo zlé myšlenky, mean statements. nebo zlé slova. Not a single one. Ani jeden z vás. Now, if you think this applies to A you, pokud si myslíte, že se to na vás uplatňuje, that's your business. tak to je vaše věc. That's between you and To je God. mezi vámi a Bohem. But I don't see it. God's Ale not showing já to me. nevidím a ani mě to Bůh neukazuje. Alright, if you're messing up, Jestliže to někde spackáte, that's between you and to je God. mezi vámi a Bohem. Alright. And I'm done. A já jsem skončil. Thank you for your patience. Takže děkuji za vaši trpělivost. And I want to hear what the man has. Now we must do translate for Irene. Yes, Mas bude mluvit česky teď, and ne? I'll translate for her. For Daniel. Thank you, everybody. Já vás dneska jenom ráno chci ráno povzbudit, a když
včera nebo předevčírem a jsem vnímala Ducha Svatého, jak jednal se mnou ohledně přechodu z jednoho místa na druhé. A my všichni v něm jsme do určité míry, tak jak Tomáš říkal, co se týče těch věcí, prostě v určitých mírách, v určitých věcech, každý z nás jsme v určité úrovni, ať už duchovně, nebo jsme v určité úrovni v přechodu z jedné věci na druhou. A já věřím tomu, že tak jak Jan Křtitel byl předchůdce Pána Ježíše Krista, tak v určité chvíli přišel do toho přechodu. Teď nemluvím o žemském přechodu. Teď mluvím o přechodu z jednoho místa duchovně na druhé místo. Ježíš procházel tímhletím přechodem z toho místa, kde on byl, do toho místa, kde musel zemřít. A já věřím tomu, že nejenom co se týče služby, ale osobního života. Věřím tomu, že každý z nás jsme neustále v nějakém přechodu. Z jednoho místa na druhé. Z jednoho přátelství do druhého přátelství. Z jedné služby do druhé služby. A já věřím tomu, že když budeme citliví na Ducha Svatého, on nám bude ukazovat věci a budeme následovat Ducha Svatého, tehdy tam bude pokoj, tehdy tam bude to naplnění a budeme vědět, že jsme vždycky na tom správném místě, v ten správný čas s těmi správnými lidmi. A nebo to můžeme jenom takhle nechat odejít a nevěnovat tomu pozornost. Ale co se týče mě, já věřím tomu, že Bůh nás vede od slávy ke slávě. Tomáš to tady zmiňoval. Od slávy ke slávě, od vítězství k vítězství. Ale to, co je mezi tím, je někdy boj. Je to duchovní boj. A každý z nás, v něm jsme v různých úrovních. Jak jsme tady, tak každý z nás jsme duchovně úplně na jiné úrovni. Úplně na jiné úrovni. Ne v tom, že bychom se dívali na lidi takovým způsobem, ale že se na ně díváme takovým způsobem. To znamená, že vždycky potřebujeme sloužit jeden druhému. Já dneska ráno opravdu věřím tomu, že každý z nás možná máme dobré dny a máme špatné dny, co se týče toho fyzického, ale vždycky máme dobré dny, co se týče toho duchovního. Každý z nás jsme možná ve změně, co se týče vnitřních věcí, než se projeví do toho fyzického, tak to trvá nějakou dobu. Ono to trvá nějakou dobu. Ty věci, které Bůh vložil do mě, než se projeví, tak vždycky trvá nějakou dobu. A já věřím tomu, že ten proces, který Bůh započal v nás, když zůstaneme v tom procesu neustále, tak on nás může tvořit a formovat podle té jeho vůle. On nás může tvořit právě v těch někdy těžkých časech. Bůh nás sformuje, protože všechno, co děláme, je závisíme na něm. Všechno, co říkáme, je jeho slovo. Že pevně stojíme na tom jeho slově. Ve světě budeme mít soužení. Ale v Kristu jsme vítězové. Ve světě bude trápení. Ale v Kristu jsme více než vítězové. Já věřím tomu, že my mnohdy nepadáme v těch velkých věcech, ale v těch malinkých věcech, kdy v té chvíli já mám na výběr. Buď si vyberu, že budu naslouchat Bohu a že poslechnu Ducha Svatého, ať už to dává smysl nebo ne, ale právě v tom rozhodnutí je mnohdy ten překlen z toho jednoho období do toho druhého. Z jednoho období do druhého. Jan Křtitel sloužil a v určité chvíli přešel na tu druhou stranu, protože už dosloužil.
Už došel do toho místa, kde musel uvolnit ty věci, aby Ježíš přišel a dotáhl tu službu až do konce. On řekl jednu krásnou věc. Já se musím menšit, aby on se většil. Já se musím menšit, aby on se většil. Ježíš o něm řekl, že byl prorok. Že není jiného proroka nebo většího, než byl Jan Křtitel. A přesto řekl, já se musím menšit, aby on se mohl většit. Ale neznamená to, že se budeme menšit takovým způsobem, že říkáme, já nejsem nic. To není menšení se. Já věřím tomu, že my víme, kým jsme v Kristu Ježíši, proto se můžeme menšit. My víme, kdo jsme v Kristu Ježíši, proto se můžeme menšit, proto můžeme sloužit na těch nejmenších úrovních v lidských očích. Bůh nás vede, každého jednoho z nás, na nová místa. Ať už je to duchovně, možná je to fyzicky, možná je to pro některé, prostě to může znamenat různé věci. Dokud já budu naslouchat Duchu Svatému, aby mě tam vzal, tak v tom procesu. On udělá tu práci, abych, když dojdu na to místo, abych byla připravena pro ty věci, které tam má pro mě. Nemůžeme minout ten proces. Nemůžeme chtít, aby se někdo za mě pomodlil a minout ten proces. Tak to nefunguje. Bůh chce, aby jsme spolupracovali s Duchem Svatým, aby on v nás dělal ty věci, aby jsme byli připraveni v té konečné fázi, když už budu na tom místě, kde Bůh mě povolal. A on nás neustále povolává z jednoho místa do druhého. Ale ta změna potřebuje být tady uvnitř. To smýšlení moje potřebuje být nastavené tak, abych, když přijdu do toho místa, Bůh bude se mnou pracovat. Aby ti lidi, kteří tam budou, těm lidem, kteří mám sloužit, ty věci, které mám udělat, abych byla náležitě připravená, když dojdu do toho místa. Takže vás chci dneska povzbudit. Pojďme dál, pojďme hlouběji, pojďme výš. A nesnažme se minout ten proces, protože v tom procesu Bůh nás formuje, on nás hněte, on s námi pracuje. A že na nás je práce dost, to ví každý z nás. Ale jenom ta touha Bože, já chci být na tom místě, kde ty mě chceš mít. Já chci, aby moje celá rodina byla spasena. Já toužím potom, aby celý Jeseník byl spasený. Já toužím potom, aby celý národ byl spasený. Ale je to proces. Je to proces, kterým člověk prochází každý den. Takže věřím tomu, že možná někteří z vás potřebujete modlitbu a jste na určitém místě a Bůh vás vede někde jinde. My bychom se rádi modlili za vás. Ne, aby jsme vás posunuli v té modlitbě někam, ale aby budete procházet tím procesem. Aby Bůh ve vás formoval to, co on chce formovat. Bez vztahu to nepůjde. Bůh nechce použít jenom naše dary, on chce použít ten vztah k tomu, aby ten dar mohl fungovat. Takže jenom vás chci povzbudit, jestli jste tady, potřebujete modlitbu, a přijďte za námi, budeme se modlit, budeme s vámi souhlasit. A jinak Bůh vám žehnej.